neziskovky. Hezký večer, milí posluchači. Je krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky na Rádiu Applaus. Dneska si představíme organizaci Hlas onkologických pacientů a budu se je povídat s paní Šárkou Slavíkovou. Hezký večer. Hezký večer. Vy jste tady dneska za Hlas onkologických pacientů. Čemu vy všemu se vlastně věnujete? No, Hlas onkologických pacientů je vlastně zastřešující organizace, která sdružuje vlastně 10 plus 1 pacientskou organizaci a podpůrné organizace, které se zabývají tématem onkologie a hematoonkologie. Čili naším cílem je vlastně pomoci jak těm organizacím, aby měli dostatek informací, vzdělání, osvěty, tak samotným pacientům, kteří třeba v žádné pacientské organizaci začlenění nejsou a mají nějaký problém, který bychom my jako zastřešující organizace mohli posunout dál a řešit pro všechny ostatní. Vy se také věnujete metodice druhého názoru, což mě zaujalo. To znamená tedy, že když je onkologicky nemocný pacient, tak by měl navštívit dva na sobě nezávislé lékaře? No, tak úplně to není. Je to spíš v situacích, kdy má nějaký rozhodovací proces, kdy si není jistý, jestli ten jeho způsob léčby, který mu navrhl daný lékař, je jediný možný, jestli váhá nebo má nějaké další otázky, které mu třeba nebyly zodpovězeny, a nebo potřebuje slyšet, jestli by to jiné pracoviště přece jenom neřešilo trošičku jinak a nemohlo dojít ještě k nějaké třeba další nabídce toho postupu. Protože onkologie je samozřejmě život ohrožujícího nemocnění a ta témata jsou vážná. A ten rozhodovací proces je na pacientovi, kdy on se musí rozhodnout, jaký ten postup léčby zvolí a jestli vybere na základě jednoho nebo dvou těch nabídek, je někdy zásadní, protože to ujištění potřebuje někdy on, někdy víc i rodina. Zeptám se, jak to funguje v praxi, protože když půjdu na vyšetření prsu, zjistí mi nádor, tak mě pošlou na nějaké specializované oddělení na onkologii. Já půjdu na tu onkologii, oni mi tam vlastně navrhnou tu léčbu nebo to řešení. Oni mi to asi nenavrhnou, oni mi to asi rovnou oznámí, že musím jít na biopsii, na vyříznutí, na zkoumání, jestli je to zoubné, není to zoubné a potom vlastně ještě na chemoterapii a... Ten postup je výrazně individuální. Vlastně diagnóza třeba karcinomu prsu není vlastně vůbec v dnešní době diagnózou. To může být spousta typů nádorů podle rozsahu, podle typu těch buněk. A tím pádem nemůže ten postup být jednotný. Někomu je navrhovaná chemoterapie před operací, někomu až po operaci, někdo bude mít plánované ozařování, někdo bude mít a nebude mít hormonální léčbu. Čili těch diagnóz je neskutečně mnoho podle té biopsie, která musí začít vždy na začátku, aby se právě ta bližší specifikace toho nádorového onemocnění dala udělat. Ale ne každý potřebuje ten druhý názor. Někde je ten postup opravdu celkem jasný, není tam žádné váhání, vlastně žádné varianty, žádné klíčové otázky, které by pacient řešil, prakticky nejsou. Ale jsou situace třeba v paliativní péči, kdy se i pacient třeba rozhoduje, jestli ten život prodlužovat, za jakou cenu, jestli vůbec tu léčbu přijme, když to onemocnění už je tak rozsáhlé, a jestli neexistuje ještě jiná varianta, která by ten život prodloužila. Takže jsou to většinou nějaké těžké rozhodovací procesy anebo opravdu náročné situace. Já tady mám otázku, kterou musím přečíst, protože je tak složitá, že bych ji z hlavy asi neřekla. Usilujete o zastoupení pacientských organizací v legislativních a správních řízeních? Jak to má přesně vypadat? Nebo co se jedná? No, jsou situace, kdy vlastně náš stát přistupuje vlastně k nějakým řešením, ať už schvalování léků, léčebných prostředků, metod, a nebo se radí o vlastně vývoji nějakého postupu léčby, jak bude péče onkologická u nás organizovaná. A my se snažíme
aby zástupce pacientů byl vždycky u toho, čili aby i pacientské organizace tam měly svého nějakého, když to řeknu, proškoleného zástupce, který za ty pacienty vyjádří ten svůj názor. To znamená, aby tam nebyli jenom zástupci plátců, zdravotnických zařízení, odborné společnosti a další, ta spousta těch odborníků, ti jsou samozřejmě na prvním místě důležití, ale aby tam zazněl i hlas pacientů, proto se tak i třeba jmenujeme. Je vyslyšen ten hlas toho? Jsou procesy, ve kterých už vlastně Ministerstvo zdravotnictví, Státní ústav pro kontrolu léčiv vlastně přistoupil k tomu, že pacienti se vyjadřují i třeba ve správních řízení pro podání inovativní léčby vlastně k tomu procesu, jestli ten lék třeba, dá se říct, doporučují, nebo jaké jsou k tomu nějaké další poznatky právě z řad pacientů. A tam to třeba už je celkem zakotveno i v zákoně o zdravotním pojištění, ale je řada situací, kde zatím hlas pacientů vyslyšen není nebo není brán na ta jednání, ale Ministerstvo zdravotnictví opravdu prostřednictvím i pacientské rady a řady pracovních skupin se snaží, aby tam ten názor byl zavzat. A my na to se snažíme tak nějak dohlížet a poukazovat ještě na ty situace, kde to třeba není. A aby i pacienti věděli, že když ten problém mají, tak se můžou na hlas onkologických pacientů obrátit. A my to posuneme dál, protože pacient sám, navíc ještě nemocný pacient, těžko může hájit své práva. Když jsme u té legislativy, tak co je právo být zapomenut? Právo být zapomenut souvisí vlastně, nebo také se užívá pojem právo na stejné podmínky. To se týká finančního světa, týká se to osob, kteří se vyléčili vlastně, nebo dá se říct, jsou v remisi onkologického onemocnění už nějakou dobu. A týká se to finančního světa, kdy je snaha usilovat o to, aby po vlastně prodělání onkologické léčby neměli vlastně jaksi nějaký velký handicap mezi ostatními, zejména u hypoték a životních pojistek, aby když to onemocnění už je zvládnuté a lékaři v určité míře se u těch jednotlivých diagnóz na tom shodnou, že ta míra toho rizika, toho návratu je, dejme tomu, srovnatelná s běžnou populací nebo nějakým způsobem měřitelná a nastavitelná, aby nedostávali přílišně přísná kritéria pro schvalování životních pojistek nebo hypoték, aby to nebyly šibeniční výše nebo navýšení těch plateb, nebo dokonce nebyly pojištění, nebo jim nebyla dána hypotéka vůbec. Takže to je takové moderní téma, kdy ten počet pacientů, ať už těch, kteří měli onkologické onemocnění v dětství a teď jsou v mladém dospělém věku, anebo těch mladých dospělých, kteří už bohužel onkologické onemocnění prodělali a úspěšně se dá říct, že léčbu zvládli tak, aby i ten přechod do toho života byl nějakým způsobem ten handicap limitován nebo eliminován. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si povídáme o organizaci Hlas onkologických pacientů a povídám si s Šárkou Slavíkovou. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si povídáme o organizaci Hlas onkologických pacientů a povídám si s paní Šárkou Slavíkovou. Paní Slavíková, vy máte i projekt Cesta pacienta. To je takový projekt, který vlastně má za cíl tu složitou onkologii a ty procesy léčby přiblížit těm samotným pacientům, aby se v tom lépe organizovalo a byl to i takový nástroj pro lékaře, když jim ten, měl by to vzniknout jako v podobě určitého letáku, který bude k jednotlivé diagnóze, který tu cestu tím léčebným procesem bude tomu pacientovi přibližovat.
Nejdál jsme asi u rakoviny prsu, která je nejčastějším onkologickým onemocněním u žen, kde vlastně ten leták má pomoct pacientce zorientovat se v těch základních preventivních programech, vyšetřovacích metodách a potom v metodách léčby. Aby bylo jasné, které na sebe navazují a že nemusí jít vždycky v tom pořadí, ve kterém si třeba obecná společnost myslí, že jsou i situace, kdy ten proces postupuje na základě samozřejmě určení lékařů jinak. A má i přiblížit určité termíny, které jsou v onkologii třeba pro pacienty složité a nejsou třeba vždycky známé. Takže by k tomu měl vzniknout i slovníček pojmů, kde budou všechny termíny dohledatelné. A postupně se budeme dostávat k dalším diagnózám. V procesu už je karcinom děložního hrdla, karcinom vaječníku a následovat bude karcinom plic a prostaty. Jako ty velmi častá onemocnění, ale každá se svými specifiky léčby, protože je velký rozdíl vlastně v těch diagnózách a i v těch odbornostech, protože prsa se léčí zcela jinde než třeba plíce. Já jsem si vždycky myslela, že ten postup je prakticky stejný, že se určí, jestli je to zhoubné, není to zhoubné, pokud je to zhoubné, tak se to vyoperuje, prostě se buď odstraní nebo jiný operační zákrok a pak vlastně nastupuje chemoterapie a... Zdaleka to tak není, protože dneska je těch způsobů té léčby daleko víc a zjistilo se, že rozhodně zatěžovat všechny pacienty chemoterapií není nutné. Někdo neprofituje z té chemoterapie, naopak by mu to oslabilo imunitu a ten efekt by byl malý. Naopak někdo potřebuje, aby chirurg nemusel tak širokou oblast operovat, jít na chemoterapii před, aby se jednak zajistila, ten nádor se zmenšil a zajistilo se, že neuniknou nějaké buňky do krevního řečiště. Takže není to vždycky tak a zároveň jsou třeba moderní biologické léčby, které jsou určené pro určitou skupinu pacientů právě podle té histologie, takže také není jisté, jestli bude použitelná biologická léčba u některých diagnóz. Imunoterapie je dneska moderní, nebo jsou to hormonálně podmíněné nádory, takže připadá do úvahy ještě hormonální léčba a samozřejmě nemůžeme zapomínat na radioterapii, na ozařování. Ale to, která ta léčba a v kolik těch léčeb vlastně ten pacient bude muset absolvovat, se výrazně liší, i když řekneme diagnózu karcinom prsu, tak to množství bude u každého zcela jiné. Jak je to s infuzemi vitamínu C? O tom se hodně diskutuje. To se dá říct, že patří do vlastně takových jako podpůrných prostředků. To není v podstatě onkologická léčba. Vždycky je potřeba, aby každý pacient, když zvažuje nějakou podporu, něco, co chce pro sebe udělat sám, aby měl pocit, že také může s tou nemocí, když to řeknu, nějak bojovat, aby to konzultoval s onkologem. Já se domnívám, že většina onkologů ví, že pacienti nebo je dneska připravena na to, že chtějí sami něco pro sebe dělat a využívají k tomu i nějaké podpůrné, možná nazvěme i alternativní metody. A jsou s tím smíření, ale potřebují, aby ten proces léčby, který oni mají nastavený, nebyl nějak narušován, aby to nešlo proti sobě. A to u některých vlastně podpůrných prostředků tak je, už existuje i seznam věcí, nebo látek, které nejsou doporučovány při onkologické léčbě. Takže jako hlavní zásada určitě platí konzultovat to se svým onkologem, než se sám člověk do něčeho pustí. Jsou onkologové přístupní vlastně k těm alternativním léčbám? Protože já mám opravdu někdy pocit, že znají jenom operaci, chemoterapii a... Onkolog je lékař a pracuje vlastně na podkladě výzkumu. Na většinu alternativních metod nejsou relevantní výzkumy. Ono je třeba velmi těžké dělat výzkum na něco, co nelze měřit. A to jsou hodnoty, se kterými onkologové a vůbec medicína pracuje. Těžko lze změřit, dám příklad velmi banální, jenom opravdu příklad, když si uvaříte kopřivový čaj, tak naprosto není jisté, co v něm je, protože záleží, jak je ta kopřiva stará, kde rostla a kolik těch látek, které samozřejmě nikdo nediskutuje o tom, že nějakou podporu, dejme tomu třeba vylučovacímu ústroji dávají,
Ale v jaké míře a jaká má být ta hodnota, tak to měřitelné není. Takže těžko se pak dá říct a naordinovat pacientovi přesně stanovenou dávku. Takže i v tom je zádrhel vlastně té alternativní podpůrné léčby, že často pracuje s metodami, které přesně měřitelné hodnoty nemají. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci Hlas onkologických pacientů a povídám si s paní Šárkou Slavíkovou. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci Hlas onkologických pacientů a povídám si s paní Šárkou Slavíkovou. Paní Slavíková, vy první neděli v červnu pořádáte speciální akci. Tak o co se jedná? No, je to vlastně mezinárodně uznávaný Survivorship Day, což je den vlastně, když to řeknu, přeživších pacientů, byť ten český ekvivalent nám připomíná trochu jiné situace, ale jedná se vlastně o pacienty, kteří onkologickou léčbu zvládli a je to den, kdy je snaha jim ukázat cestu zpátky do práce, do společnosti, k aktivnímu životu, dá se říct oslavit to, že tu nemoc nějakým způsobem zvládli a podpořit je ve všech těch aktivitách návratu do běžného života. A Hlas onkologických pacientů trochu po vzoru Masarykova onkologického ústavu, který tento den už slaví několik let, se rozhodl uspořádat takovýhle den v Praze. Vlastně právě díky tomu, že jsme sdružením mnoha onkologických pacientských organizací. A vlastně cílem bude, aby všichni ti, co se chtějí dozvědět, ať už o fungování těch pacientských organizacích, jakou podporu nabízí, nebo získat i nějakou konkrétní představu, jaká pomoc je onkologickým pacientům nabízena, co pro sebe mohou sami udělat, když už léčbu zvládli a vrací se aktivně do života, potřebují nějaké informace, zároveň pozdílet své zkušenosti, pocity s ostatními a trochu to oslavit i nějakou aktivitou pro děti, s rodinou, s hudbou, tak to bude takový veselý den, který uspořádáme. Bude se konat v Tyršově domě a bude probíhat vlastně 4.6. Tyršův dům je Praha? Ježiško, to je Praha. No, teď jste mě zaskočil. Centrum? Centrum, je to kousek od újezda vlastně. Tak. Takže Praha 1. Praha 1 asi, jo. Super, děkuju. Ještě bych se ráda zeptala, jako, že bych se na vás obrátila já jako pacient, kterému diagnostikovali, nedej bože, rakovinu, tak s čím byste mi vlastně pomohli v těch začátcích? Nebo může se na vás obrátit i obyčejný, v uvozovkách obyčejný pacient? Určitě může. My samozřejmě záleží, jestli by jeho potřeba byla třeba dozvědět se o vlastně nějaké pacientské organizaci v jeho nejbližším okolí. My jsme vlastně v minulém roce společně s Masarykovým onkologickým ústavem vydali vlastně katalog pacientských organizací. Takže můžeme podat tu informaci, když se chce třeba potkávat s pacienty ve svém blízkém okolí, tak aby věděl, jaká je tam nejbližší pacientská organizace a měl nějaké to místo. A když potřebuje řešit nějaký problém, který třeba nedokáže v tom regionu nebo v té nemocnici vyřešit, nebo ho trápí nějaká konkrétní situace, tak jsme schopni buď zajistit potřebné informace, anebo tím, že jsme propojeni v těch organizacích, tak většinou víme, která z organizací řeší víc téma léku, která z organizací řeší víc psychosociální podporu, nebo rehabilitaci, nebo péči o rány a ty další věci. Takže vždycky to téma si dokážeme rozdělit a najít společně nějaká řešení. Já bych se ještě ráda vrátila k tomu druhému názoru, protože my jsme to potom zamluvili. Tak z praktické roviny, když ten pacient navštíví svého onkologa, on mu teda doporučí nějakou tu léčbu, nějaký ten postup,
Tak já jako pacient si vyberu ještě jednoho nezávislého onkologa, nebo jak to ve je chvíli, kdy váhám a ve chvíli, kdy necítím tu jistotu, kdy mám opravdu velký strach nebo mě nepřesvědčilo to vysvětlení a potřebuji nějaké ujištění anebo pomoc v nějaké rozhodovací chvíli, tak se rozhodnu vyhledat lékaře a žádám ho takzvaný druhý názor. To znamená, že musím postoupit tomu lékaři celou tu dokumentaci, která už existuje o tom vyšetření, včetně té zprávy toho navrženého postupu, a on to celé projde a vlastně vydá nějaké své stanovisko. Je zatím právě ne přesně metodicky uchopeno, jak je ten druhý názor poskytován. Někteří lékaři v rámci toho, že vědí, že pacienti tápohu poskytují zdarma, když mají volnou kapacitu. A třeba Masarykův onkologický ústav proto má vytvořenou přímo ambulanci, kde je potřeba se objednat a také zaplatit příslušný poplatek, protože není tahle ambulance plně hrazená ze zdravotního pojištění, ale je to pacientům dostupné. Takže záleží, jaké pracoviště si vyberu a jakým způsobem potom je náročná i ta odpověď, jestli je to konkrétní dílčí otázka na nějakou metodu věc, anebo je to opravdu zhodnocení celého mého zdravotního stavu a postupu. Teď mě ale napadá, první, co by mě napadlo, je, že vlastně, když přijdu prostě pro ten druhý názor k jinému odborníkovi, k jinému onkologovi, dám mu ten spis svůj a on, aby nepotopil toho prvního lékaře, tak vlastně bude souhlasit s tím jeho doporučením. Nebo víte, co mám na mysli? Že se jako nebudou vzájemně ty doktory Rozumím potápět. Tomu. Není to tak úplně. Ti lékaři jsou s tím v onkologii obeznámeni a vlastně dá se říct, že ani nefunguje nějaké to, že by se na pacienta zlobili, že se šel ptát někam jinam. A zároveň opravdu vědí, že si za tím názorem musí stát. Postupují obvykle podle svých vlastních zkušeností. Někdy opravdu se zcela shodují a není to z nějaké kolegiality, ale opravdu, že ten její postup třeba ani vůbec neexistuje a ten pacient to potřebuje ještě jenom slyšet. A někdy se částečně liší, některé pojmy dovysvětlí, ale stejně je rozhodnutí, jakou cestu zvolí vždycky na tom pacientovi. Dostane možná obšírnější variantu nebo se k nějaké o něco víc ten jiný lékař přikloní a pak záleží, jak tu konkrétní cestu ten pacient vybere. Děkuji, paní Slavíková, musíme končit. Má poslední otázka je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěla, aby tady dneska večer zaznělo? No, jediný to, aby pacient se snažil, když už ho takhle těžké onemocnění potká, snažil být informovaný, aktivní a o věci se zajímal. Nezůstával tím někde zavřeným, o samotě. Když ho něco trápí, tak to šel řešit. Když má otázky, šel se ptát. Děkuju. Tak to byla Šárka Slavíková a povídali jsme si o organizaci Hlas onkologických pacientů. Paní Slavíková, já vám držím palce, ať se vám daří a mějte se moc hezky. Děkujeme. A vy, milí posluchači, se můžete opět těšit příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Ziskovky.